Příjemný den plný pohody přeji právě vám, vážení diváci, kteří sledujete vysílání regionální televize RTM. O své slovo se nyní hlásí naše zpravodajství z Libereckého kraje. Liberecký kraj se může pochlubit celou řadou významných rodáků. V Zálesní Lhotě u Jilemnice se například narodil spoluzakladatel divadla Semafor Jiří Šlitr. Větší část dětství potom strávil v nedaleké Dolní Brané a jeho sestra Olga žila na Jablonecku. V neděli 15. února uplynulo 91 let od narození Jiřího Šlitra. Spoluzakladatele divadla Semafor, klavíristy, skladatele, ale také osobitého kreslíře a ilustrátora. A na počest jednoho z nejvýznamnějších rodáků Libereckého kraje byla v Jablonecké městské galerii MY zahájena výstava jeho kreseb a ilustrací. Co bylo samozřejmě velice cenné, tak se nám podařilo přivést do Jablonce řadu hostů, kteří Jiřího Šlitra osobně znali. Byla to jeho partnerka paní Silva Daníčková, byl tady také jeho nejlepší spolužák z gymnázia, pan Josef Telecký. To jsme vlastně vůbec nevěděli, on se narodil v Jablonci a tady na té faře, kde ta vernisáž vlastně probíhala, tak tady byl zapsán na matriku a pokřtěn naproti v kostele. Je mu 91 let a přijel vlastně na tuhletu vernisáž, tak to bylo velice milé, takové překvapení. Mám z toho velikou radost, protože si myslím, že opravdu Jirka Šlitr je známý jako hudebník, ale tato jeho nota jedna, ještě další, to malování tolik známý není a tady je toho tolik, i když je to ne zas tak veliký prostor, že s to určitou představu o tom, jak kreslil, ještě to má určitou taky dynamiku toho, jak to kreslil třeba v 50. letech a jak to kreslil pak později v 60. Takže ta výstava je, myslím, překrásná. Vzdávám hold těm, kdo ji připravili. Jsou tady také přímí příbuzní, protože vlastně sestra Jiřího Šlitra, paní Olga, tak ta žila od 50. let na Jablonecku, nejdříve v Janově nad Nisou a potom přímo v Jablonci. A vlastně také v Jablonci zbytek svého života strávili rodiče Jiřího Šlitra, takže na první pohled to nevypadá, ale vlastně ta stopa jablonecká v životě Jiřího Šlitra vlastně není úplně zanedbatelná. Po smrti maminky se nic takového nestalo a je to velký dík, že si tady může zazpomínat. A myslím, že i všichni my tady ostatní, protože k tomu kraji má velmi blízko. Jméno pana Šlitra je samozřejmě pojem a nejenom ty písničky, které dával dohromady, ale ty obrazy, které jsou kolem nás, jsou opravdu také nádherné, mají v sobě prostě ducha, u každého se dá stát dívat se na něj. A já bych chtěl poděkovat všem, kteří se na uspořádání té výstavy podíleli, panu Strnadovi, všem, co se točí kolem galerie, my nakonec i paní Daníčkové, partnerce pana Šlitra, která sem přijela a měla tady několik velmi hezkých a zajímavých vstupů. A musím říct, že jsem sem přišel právě ze zastupitelstva města, že tam byla taková jedna atmosféra a tady byla atmosféra jiná a tady ta atmosféra se mi líbila on trochu více. K výjimečnosti vernisáže přispěla svými vstupy také přední česká jazzová zpěvačka Eva Emingerová, která zaspívala jak jazzové standardy, ze kterých Jiří Šlitr vycházel při své hudební činnosti, tak i některé písničky, které Jiří Šlitr složil s Jiřím Suchým. Jan Štol, televize RTM. Každý ráno na piano hraje jazz. A každý ráno na piano hraje jazz. Aquamundi, tak zní název projektu, který pro žáky z České republiky a Německa pořádá vedle jiných společnost pro Jizerské hory. Zájemci se jeho prostřednictvím seznámí s tématem vody a poznají cizí zemi a její kulturu. Projekt Aquamundi, latinsky vodní světy, odstartoval již v roce 2012. Projektovými partnery jsou na německé straně Centrum životního prostředí Drážďany a tamní podnik městských vodovodů a kanalizací. Na české straně se na něm vedle společnosti pro Jizerské hory podílí také Gymnázium Teplice. Během těchto 3 let jsme zorganizovali více než asi 50 projektových dní. Vzniklo spousta metodik, protože projekt je vlastně koncipován pro 3 věkové skupiny a rozdělen do 5 témat. Proč vodní světy? To proto, protože když jsme vymýšleli ten projekt, tak jsme si říkali, tak co tak Čechy a Německo může jakoby propojovat, spojovat. A prostě nás napadlo, že téma voda je takový univerzální téma a navíc řeka Labe je takový spojovací element. Tak jsme se rozhodli, že tady pro téma voda, vodní světy. A právě v rámci projektu Aquamundi se v libereckém městském středisku ekologické výchovy Divizna uskutečnil v pořadí 2. seminář pro pedagogy, který je má do dané problematiky zasvětit. Účastníte se tohoto semináře poprvé a co od něho očekáváte?
Účastním se poprvé tohle semináře, ale nejsem na první akci tady pod Diviznou, jsem už jezdím vlastně jakoby z tradice a z toho, že mám dobrou zkušenost tady s tím zařízením. A od tohle semináře očekávám v každém případě nějaké prohloubení znalostí a to, co můžu potom prostě aplikovat ve škole. Seminář bude probíhat tak, že bude nějaké seznámení s projektem, úvodní slovo a pak učitelé přímo se sami stanou jakoby žáky a vyzkouší si pár ukázek aktivit přímo na vlastní kůži, aby si vlastně vyzkoušeli, jaký to je a tím pádem si to vyzkoušeli a zjistili, že ano, to chceme, přihlásíme se. Jsou to spíš výtvarné a tvořivé aktivity, takže dneska třeba budou učitelé spolu mít takový výtvarný dialog, ale bez mluveného slova. Jo, to je jedna věc, kdy vlastně většinou sedí třeba německý žák a český žák a vlastně tím komunikačním polem se stává čtvrtka. Takže to je jedna z aktivit. Pak tam jsou nějaké zahřívačky, aby se učitelé trošku osmělili. Další aktivitou na semináři byla například výroba autoportrétu jednou čarou, což mělo znázorňovat v souladu s diskutovaným tématem vodní linku. Michaela Vlková, televize RTM. Ani letošní slabá zima neodradila skupinu nadšených horolezců z Liberce v plnění jejich snů. Více se dozvíte v následující reportáži. Starý lom v centru Liberce připomínal po léta spíše skládku. Před dvěma lety se ho skupina horolezců rozhodla přeměnit na své útočiště. Ve volném čase ho proměnili k nepoznání. Prvotní záměr vytvoření ledové stěny se jim ale kvůli špatnému počasí plnit nedaří. Začali jsme v roce 2013, vlastně jsme si pronajali lom od města. To tady byla skládka, bordel, nepořádek, takže jsme začali budovat. Přichystali jsme to na tu zimu, že jsme to vymysleli. Dali jsme to, jo, zaledovali jsme, měli jsme nějakých 200 lidí, kteří nám přišli během 10 dnů si vyzkoušet to ledolezení. A pak vlastně na jaře jsme začali s budováním té fráty, dočištěním prostoru, zatravněním tady udělat tu skalku a udělat tady z toho jako hezký místo v centru města. Pak jsme se vlastně chystali na tu letošní zimu, takže jsme dodělali nějaké jištění, přidělali jsme nějaké cesty, chtěli jsme to ledování oproti Lonsku více rozšířit, kde jsme chtěli zaledovat skoro dvakrát tolik plochy, ale prostě zima nebyla, takže se to nepovedlo. Nevyhovující podmínky zatím úsilí skupiny horolezců nepřekazilo. Rozhodli se z lomu vytvořit celoroční atrakci a pracují na vybudování dalších lezeckých tras. Řekli jsme si, že ještě příští zimu, ale my tím, že jsme vlastně dostavili ferátu a pomalučku tady děláme ty drejtulingové překážky a to, takže se vlastně orientujeme na to, aby se tady dalo celoročně být. Takže to ledolezení, jak pro ty horolezce, tak je to taková perlička, protože je to většinou hrozně krátký období, tak pro nás taky. Ale není to tak, že když tady nebude led, takže bychom odsa chtěli odejít. Mně se to moc líbí ten projekt, protože si myslím, že to je i taková klidová zóna pro město Liberec. A hlavní, jakoby si myslím, deviza toho celého projektu, že to je uvnitř města. Nemusí nikdo někam daleko do hor a je to hlavně pro ty lidi, kteří si to třeba chtějí vyzkoušet jako já. Já jsem z Poděbra, takže jsem přijel si to vyzkoušet, byl jsem tady i na otvíračku v létě, i loni na ledech. Ano, moc se mi to líbí, takže díky tomu trošku začínám líst ledy a zkouším i ten dry tool a ty věci, které tady můžeme vidět a co se tady jde vyzkoušet. V horolezecké aréně se pořádají i celodenní akce nabité adrenalinem a zábavou. Jedna taková proběhla právě tento víkend. Vymysleli jsme si letní kino v zimě, jmenuje se to Festival zmrzlého diváka. Chtěli jsme teda mít kulisu ledovou, ale bohužel díky počasí už led spadnul, takže zmrzlý divák bude, ale nebude to v té ledové kulise. Máme pro lidi lezení, můžou si vyzkoušet dry tooling, což je lezení s mačkama, s cepínama, ale nemusí se lézt po ledu, leze se po umělých překážkách, které tady máme. A pak tady takhle po skále není to moc vidět. Tak tady máme via ferratu, takzvanou zajištěnou cestu, kde si lidi můžou vyzkoušet vlastně projít se po skále a být bezpečně zajištěný, protože máte tady ten sedák, máte dva cancoury a furt se jistíte, takže takový bezpečný pohyb a to se tady dá dneska vyzkoušet. Den byl zakončen nočním testováním spacích pytlů a lezením s čelovkou. To bylo prý ideální pro lidi se závratěmi, kteří se i přesto chtěli lezení vyzkoušet. Díky tmě neviděli, že jsou vysoko nad zemí a jejich strach se tak zmírnil. Tereza Valchová, televize RTM. A nyní zavítáme na Liberecké gymnázium a střední odbornou školu pedagogickou Jeronýmova. Na již tradičním dnu otevřených dveří zde bylo možné shlédnout hned několik pokusů či ukázku práce zdejší televize. Na den otevřených dveří v rámci gymnázia a střední odborné školy pedagogické Jeronýmova prý každoročně zamíří přibližně 400 až 500 zájemců se svými rodiči.
Den otevřených dveří je pro nás již tradiční akce, kterou jsme před několika lety přesunuli takhle na druhou polovinu února, protože se nám to zdá výhodné vzhledem k uchazečům, protože nám rovnou mohou už odevzdávat i vyplněné přihlášky ke studiu. Je to opravdu tradiční akce, při které se snažíme představit naši školu v celku všem novým adeptům, kteří by tady rádi studovali. V jednotlivých učebnách si návštěvníci mohli vyzkoušet či prohlédnout nejrůznější pokusy a aktivity, které si pro ně připravili zdejší pedagogové se svými studenty. V rámci zpestření dne otevřených dveří v chemii děláme řadu pokusů, které jsou takové líbivé, rychlé. Je to v první řadě několik pokusů s manganistanem a peroxidem, pak jsou to pokusy modrající baňka, je to soxletův přístroj na získávání vonných olejčků a v neposlední řadě pokusy se suchým ledem. V laboratoři jste právě viděli, kde se provádějí ty experimentální pokusy jako ukázkově a tady máme pro veřejnost připraveny informace ke studiu, to znamená k té teoretické výuce pro gymnaziální obory, pro pedagogické liceum a ještě pro tu střední odbornou školu pedagogickou. To znamená, jak bude probíhat výuka chemie, které učební materiály budou třeba, co je obsahem výuky v jednotlivých ročnících. Kde se teď nacházíme a jaký program tady máte v této místnosti připravený pro veřejnost? No tak v tuto chvíli se nacházíme v učebně fyziky, kam studenti chodí rádi a ještě raději odchází. A program, který tady máme prvně připravený, tak je tady na těch lavicích jsou vystaveny jejich ročníkové práce, kterou povinně dělali ve třetím ročníku. Současně některý těch ročníkových prací je i mechanický model, což taky na těch lavicích je vidět. Dále tady můžeme najít učebnice, kterými se budou studenti zabývat, respektive jejich studiem. A máme tady několik pokusů s využitím měřicího systému Vernier. A součástí prohlídky byla též prezentace školní televize, která zde funguje již druhým rokem. Dnes jsme si pro veřejnost připravili ukázku našich rozhovorů. Stále běží na plátně naše školní televize, která každý měsíc má nový díl. A na notebookích je ukázka i našich reportáží, například z plesů nebo z exkurzí, kterých jsme se účastnili. Rozlehlými chodbami objektu školy návštěvníky provázely a směr naznačovaly zdejší studentky. Michaela Vlková, televize RTM. Nesmírnou popularitu si v poslední době díky skvělým výsledkům českých reprezentantů na světových kolbištích získal biatlon. A díky početné mládežnické základně bychom mohli na výsluní zůstat i v budoucích letech. Úspěšný oddíl SKP Korčpic Jablonec uspořádal ve svém sportovním areálu Břízky další významný podnik. O letošním posledním úplném únorovém víkendu se zde uskutečnilo mistrovství České republiky v biatlonu žatstva. Je to moc pěkný, já jsem strašně překvapený, co přijelo dětí. Máme vlastně 156 startujících s tím, že jsou to sportovci, kteří se kvalifikovali, nejsou to všichni sportovci nebo žáci z celé republiky. Myslím si, že jako je vidět, že biatlon má velikou podporu v žákovských i dalších kategoriích a myslím si, že je tady pro ně utvořeno ideální prostředí v Jablonci, které máme zde v areálu v Břízkách a je to moc pěkný stadionek pro takovéto soutěže. Včera jsme jeli vlastně dva závody, kromě rychlostního závodu jsme ještě jeli závod štafet dvojic, takže to bylo taky moc pěkný a dneska jedeme závod s rovnaným startem klasickou technikou. Máme vlastně dvě věkové kategorie, žáci B, žáci C, zóna od 12, 13, 14, 15 let. Trati v Břízkách jsou velmi náročné, takže musí je tu náročnou trať, ale já myslím, že je to kus zvládnutelný a že jsou spokojení. Bylo to trošku náročný to první kolo, ale povedla se mi střelba i běh, tak myslím, že je výborný. A jo, dobré, tak jako mohlo to být ale lepší. Trochu to klouzalo. Jablonecký biatlonový oddíl čekají v roli pořadatele v blízké době ještě další dva vrcholné národní šampionáty. V Řízky budou hostit mistrovství České republiky dorostu a juniorů a vyvrcholením aktuální sezóny zde potom bude mistrovství České republiky mužů a žen 25. až 26. března. Jan Štol, televize RTM. Se zpravodajskou relací se dnes rozloučíme florbalem. V jablonecké městské sportovní hale se hrálo o udržení národní ligy. Florbalisté prvního FBK Jablonec na dně jsou vstoupili do nejdůležitější části rozehrané sezóny. V playdown se snaží uhájit příslušnost v národní lize proti Athletic z Praha. Série se hraje na 3 vítězná utkání a jablonečtí do ní vstupovali 2 zápasy na domácí palubovce a také s podporou lepší bilance ze vzájemných zápasů v základní části. Dvakrát jsme vyhráli, u nich to bylo takový divočejší.
potom tady doma jsme si to celkem pohlídali, ale je to nová soutěž, dá se říct, takže oni nemají co ztratit, my jsme favoriti určitě, ale jsme si vědomí toho, že sem nepřijeli prohrát. To play down a play off, to je úplně nějaká jiná liga, to se nedá ze základní části vůbec spojovat, tak uvidíme, s čím přijdou, no. Na hřišti nás je pět a já, když budeme makat těch pět, tak vyhrajem, když ne, tak to bude o štěstí, anebo prohrajem, no. Těžko říct, tady ty zápasy rozhodují maličkosti, myslím si, že když máknem prostě v těch pěti, tak to bude v pohodě. Nebude ani tak záležet na mě, ale spíš na výkonu kluků. Na žavení jsme určitě všichni pořádně, těšíme se. Uvidíme, no, nevíme, co od nich máme čekat, celou sezonu neměli vlastně o co hrát. Až teďko, no, tak uvidíme, s čím přijdou a si k tomu postavíme my. Každopádně ty cíle jsou jasné, udržet národní ligu. Samozřejmě, to přesto vlak nejede. A po velkých bitvách svou domácí misi v playdown jablonečtí florbalisté zvládli. V prvním duelu porazili Athletic z Praha 10-8 a ve druhém 12-6, takže vedou 2-0 na zápasy. Nyní se série přesune do Prahy na palubovku soupeřů a první FBK Jablonec nad Nisou dělí od udržení národní ligy jedno jediné vítězství. Jan Štol, televize RTM. Zcela závěrem vám ještě, milí diváci, přeji pěkný zbytek dne a co nejvíce příjemně prožitých chvilek. Na viděnou.